Tak já vás zdravím z naší zoologické zahrady. Chtěla bych hlavně na úvod všem popřát pevné zdraví a prosím, noste roušky, protože to, jak se zodpovědně každý budeme chovat, tak má samozřejmě vliv nejenom na zdraví nás všech, ale i na tom, kdy bude například naše zoologická zahrada samozřejmě otevřená pro veřejnost. Což je pro nás docela důležité, protože nejenom, že živíme zvířata, ale samozřejmě i mnoho lidí, kteří u nás pracují. Ošetřovatelé tady tu situaci zvládají opravdu velice zodpovědně. Všichni nosíme roušky, rozdělili jsme se do několika skupin, aby v případě nákazy jsme neonemocnili všichni a aby tím nebyl ovlivněn chod zoologické zahrady. Takže jsme rozděleni a dokonce i někdo z personálu je doma opravdu v záloze. Jinak my bychom vám rádi v tuhle chvíli přinášeli videa z naší zoo. Když k nám nemůžete, tak alespoň my bychom vám rádi přinesli zvířátka na videích přes Facebook. A já začínám teda tady na parkovišti, ne z toho důvodu, že bych tady měla nějaké zvíře, ale vlastně v tomto roce jsme rozšířili parkoviště, aby v případě vlastně návalu aut měli lidé lépe kde zaparkovat. Takže tady hned za mnou můžete vidět tu novou parkovací plochu, kterou jsme rozšířili. No a my jsme se vlastně po dobu karantény rozhodli, že každý den budeme sázet stromy. Takže začali jsme tady od parkoviště, naleznete u nás nově vysazené duby, buky, borovice a vlastně lemujeme těmi novými stromy kompletně celé parkoviště. Nejenom, že sázíme, samozřejmě z toho důvodu, že všeobecně je úbytek stromů, ale hlavně i z toho důvodu, aby areál zoo byl atraktivnější, aby zvířata měly stín a aby samozřejmě i návštěvníci měli stín. Takže doufáme, že nově vysazené stromy oceníte. No a hlavně doufáme, že se brzy všichni sejdeme tady u nás v zoo a budeme se moc s úsměvem pozdravit a že se situace co nejdříve uklidní. Takže těšíme se na vás a přeji vám krásný slunečný den.